Dobrý den, jmenuji se Vojtěch Burda a nacházíme se v Prostějově na ulici Cyrila Boldy, kde jsem si pro vás připravil k prodeji byt. Dispozice je 1 kk. Byt má 31 metrů čtverečních. K bytu je také prostorná loďie a velký sklep. V bytě se nachází elektrické přímotopy a boiler na ohřev vody. Jedná se o cihlový bytový dům. Jde o skvělou lokalitu v blízkosti biokoridoru Hloučela. Budu se na vás těšit na prohlídce.